Dobrý večer. Dobrý večer, prinášame vám priamy prenos veľkého Grand Finale v Trackmania Nation Forever. Bude sa tu odohrávať najtvrdší súboj najlepších hráčov, jeden zo Slovenska a ďalší traja z Čech. Komentovanie bude komentovať nový komentátor Tadeáš, to som ja. Dobrý večer. A môj spolukomentátor Horeni. Dobrý večer. Uvidíme vám hráčov, ktorí sa dostali do Grand Finale. Tým je Hack Junior zo Slovenska, jeden z najlepších hráčov, vyhral väčšinu súťaží a ďalší z Ešuby, traja hráči Frigo, Tony a Skro. Približujem vám trošku, ako sa bude odohrávať v finále a aký bude postup, koľko kôl sa pôjde a na koľko bodov. To vám povie môj spolukomentátor. A tak poviem vám to ja. Pôjde sa do 120 bodov. Na jednu mapu sa pôjde 5 kôl. Z toho budú vždycky 2 zahrievacie kola. V tom si hráči približia trošku mapu a spoznajú ju. Jedny mapy budú od jedného známeho českého hráča, bývalého najlepšieho staviteľa Matrika a ostatné dve budú od jedného Španiela Macesa a jedného menej známeho hráči sa zatiaľ pripravujú, dajú si reštart a hneď začne finále. Tak určitě bychom si taky měli říci, jak tyto hráči vůbec se dostali do grand finále, takže s 10 bodama navíc postoupil z prvního místa Haki Junior, za ním hned Skro s 6 body a potom z loser bracket postoupil Tony s Frigem. Počítám, že to bude velký souboj, hlavně mezi Skro, který vlastně porazil už dneska i Haki Juniora, což se určitě nečekalo, ale Skro má obrovskou formu a jsem zvědav, co předevede v dnešním zápase. Samozřejmě nemůžeme zabudnout na jednu legendu, Trackmania, Tonyho, nejlepšího hráča v Need for Speede. Samozřejmě nemůžeme zabudnout na kvality ostatních hráčů. Samozrejme, že Hack Junior môže prekvapiť všetkých hráčov, čo vyhral väčšinu súťaží. A samozrejme nováčik Skro, ktorý sa doťahuje svojim skillom v mapách a najlepšími časmi pomaly. Ale samozrejme, že Hack Junior bude zdorovať tomuto náporu a bude sa pokúšať o výhru. Samozrejme, ako ostatní hráči, ale uvidíme, ako si udržia svoje nervy na úzde a budú skúšať svoje šťastie až do finále na posledné kolo. Finále by sa malo začať až o chvíľku. Ešte si dajú zo pár zahrievacích kôl a vrhnú sa do toho. Ale opravdu největšího favorita je opravdu hledat těžko, protože i Tony dnes předvádí fantastický výkon a já se hlavně těším na Friga, který dvakrát mě vlastně vyprovodil. Já jsem chtěl do grand finále, ale bohužel mě vyprovodil Frigo, když jsem zůstal mezi ranami v finále. Takže určitě Frigo je také obrovský talent a jsem zvědav, co dnes předvede tento mladík. Tak a práve skončilo zahrievacie kolo a hráči sa pripravujú na závod.
hráči už asi chytajú finálové nervy. Uvidíme, ako to dopadne. Tak hrať sa bude mapa od Macesa, jeden španielský staviteľ, veľmi výborný. V tejto mape je world record 59.03, drží ho Heki Junior, za ním je ďalší hráč, ktorý drží druhý najlepší čas, Dignitas Moriach. Sú tu veľmi ťažké pasáže, dúfam, že to hráči zvládnu. Teď za chvíli budeme moct vidět velice nepříjemnou zatáčku doleva, kde vlastně Haki Junior a všichni musí zpomalit a tím pádem nevyletí z tratě, protože jinak by hrozilo, že by vyletěli a to by určitě nebylo příjemné v tomto vyrovnaném určitě zápase. Jinak další důležitá informace je, že docela určitě bude... Tak druhé zahřívací kolo začíná a my už se pomalu budeme chystat na to vypuknutí velkého grand finále. Jestli se za chvíli zařadí na své pozice a závod bude moc odstartován být. Tak a posledné zahrievacie kolo je za nami. Hráči sa už pripravujú. Dali reštart mapy a začína finále. Samozrejme, že v tomto finále uvidíte najtvrdšie súboje s najlepšími časmi od najlepších hráčov. Tak, první zatáčka. Junior vede. Za ním je Skro, Tony a Frigo. Momentálne sa poradil, už zase zmenil po ďalšie zakrute. Prišla ďalšia pasáž ťažká, ktoré hráči väčšinou stopy moc nepoznajú a nevedia, či im to bugne alebo do nich narazia nechťať. Skro sa dotiera na Heki Juniora. Teraz prichádza veľmi ťažká pasáž, kde musia hráči ubrziť, aby ich to nevyniesol z mapy a aby náhodou nenarazili. A Frigo dal enter, havaroval. Skro je prvý. Už je na konci mapy a je v cieli. Druhé Heki Junior a tretí asi Tony, ale nepotvrdil cieľovú rovinku, takže do konca cieľa došli iba dvaja hráči. Tak a je to i druhý round. Po první zatáčce Haki Junior první, ale zla se na něj dotírá Frigo a Tony. Tak to bude opravdu velký souboj.
Nejlépe z toho ale určitě vyjel Haki Junior, ale hned za ním Frigo a teď se před něj dostává krásným manévrem. Tony mu to opět vrací a navnitře jdou oba dva stejně. Tak to je neskutečné. Skrot zatím trochu v pozadí, až čtvrtý, ale uvidíme, jak se bude dále vyvíjet situace. Zatím Haki Junior a Frigo jasně si to rozdávají o první místo. Tony z třetí místě kontroluje a čtvrtý Skrot. Stále Frigo a Haki v těsném kontaktu. Uvidíme, jak to bude po této důležité zatáčce. Haki tam měl nějakou havárku a dostává se až na čtvrtou pozici a Frigo udržuje první příčku, druhý nakonec dojel Skro, třetí Tony a čtvrtý Haki Junior, který měl haváry v poslední zatáčce, předposlední zatáčce. Dobrý. To bylo vynikající kolo. Je tu další kolo. Poradí tretie z piatich. Je tu Tony je prvý, vedie predbehol Frigo. Skro prvý. Veľmi ťažká zákruta, kde Frigo narazil. Prvý je Haki Junior. Skro ho predbehol. Vynikajúci manéver. Junior so Skrom sa držia. Spolu. Skro prvý. Ťažká zákruta. Väčšinou tam hráči dostávajú nose slide. Haki Junior dostal pravý buk. Vykopol ho to z mapy. Tony posledný. A za ním Frigo. Takže Frigo je posledný. Skro prvý, za ním Haki Junior. Blíže sa ku cieľu. Skro prvý, Haki Junior dobieha. Cieľová rovinka, Haki Junior prvý. A Skro druhý. Prepačte, Skro prvý, Haki Junior druhý a Frigo tretí, Tony štvrtý. Přepíjej to. Na této mapě se dávají časy okolo 59 sekund na 50 stotin. Hráči dávají stabilně okolo minuty. Haki Junior většinou pod minutu. Vynikající hráč. Prvý je Skro, Frigo druhý, Haki Junior tretí, posledný Tony. A Junior narazil. Tretí je Tony, Skro s Frigom sa doťahujú a bojujú o prvé miesto. Prichádza ťažký slide. Ďalší ťažký. Haki Junior je tretí, Tony posledný. Ale nedobehne asi Juniora. Skro teraz prešiel veľmi ťažkú pasáž, veľmi dobre. Frigo. Skro ho predbehol. Skro prvý, Frigo druhý. Bijú sa o prvé miesto. Skro vynikajúco prešiel. Poslednú zákrutu aj prvý, Frigo druhý. Haki Junior tretí. A Tony štvrtý. Od Skrua to byl v té poslední zatáčce opravdu par excellence manévr, kterým se dostal před Friga. Tak pořadí zatím Skro 39 bodů, Haki ho následuje, poté Frigo až na posledním místě, Tony překvapivě.
který se jevil jako největší soupeř Akiho. Tak a je tady první zahřívací kolo mapy, kterou postavil velice známý slovenský hráč Vaky, který teď hájí barvy VX. Je to určitě jedna z lehčích map, který postavil, a jsem sám zvědav, jak si poradí v grandfinále Skro a další jeho velcí soupeři. Poměrně značná ztráta je od Skroa Hakiho juniora. Čekal jsem, že to nebude tak velká ztráta po první mapě. Frigo se dotáhl na Hakiho. Za nami je prvé zahrievací kolo. Začalo druhé. V tejto mape si hráči nemôžu dovoliť naraziť. Je to veľmi ľahká mapa. Ale síce s ťažkými zakrutami, ale dá sa zvládnuť v dobrom čase. World record je tu niečo okolo 57 sekúnd a 10 stotín, ktorý drží Hack Junior. Druhý od neho je Skro s časom 57 sekúnd a 24 stotín. Zakruty tu väčšinou bývajú častejšie, rýchlejšie, a rýchlejšie sa dajú prechádzať so slajdom. Niektoré zakruty moc vynášajú, hráči musia uberať plyn, aby ich náhodou nevyhodilo z mapy. A väčšinou hráči musia dávať pozor na to, kedy pridajú a kedy ubrzdia, aby mali správnu rýchlosť do správnej zakruty. Tak, zahrievacie kolo sa za nami a začína prvé kolo. Tak a my sa poďme už vrhnúť na druhou mapu a prvé kolo. Uvidíme, jak to bude. Frigo viel ako první, ale Haki už zase. Ten jeho styl, dravej, a dostal sa pred ní, ale Skro velice dobře zareagoval. A už je první, ale Haki mu to okamžitě vrací a Skro jde na vnitřek a znovu fantastický manévr. Ale Haki si pohlídal, ale bohužel pro jeho neštěstí měl buk a Skro se dostal zase na první pozici. Haki ho marně zatím stíhá a už je zase, už se doklepl na ně a budeme sledovat velice dobrý souboj. A Skro trošku delší na brzdy a to Haki využil, ale následně narazil a Skro tedy v poklidu si může dojet pro vítězství v tomto roundě. Ano, je to tak, první Skro, druhý Haki, třetí Frigo a čtvrtý Tony. Tohle byl velice zajímavý round. Skro předvedl, že na této mapě se mu obzvlášť daří. Začíná sa druhé kolo z piatich. Prvé zatačke. Tony prvý, Hack Junior predbehol. Skro druhý. Tony doťahuje. Tony havaroval. Stĺpy ho zradili. Mal vysokú rýchlosť, ktorá ho vyniesla. Skro je druhý, Hack Junior sa dostáva na prvé miesto, ale dostal buk. Skro je prvý, Hack Junior doťahuje. Hack Junior ho predbehol. Skro zase, bitka o prvé miesto. Vynikajúci súboj, Hack Junior. Skro prvý, Hack Junior
Skrull narazil. Heck Junior prvý a môže si v kľude dojsť pre prvé miesto. Druhý Frigo a Skrull tretí. Posledný Tony. Ta ztráta teď mezi Skrull a Hakim Juniorem je 8 bodů, což není žádná tragédie, to se dá lehce získat, ba naopak ztratit. Je tu další kolo, Hakim Junior odstartoval nejlépe a rve do první zatáčky full speedem a zatím se mu daří. Dobře, a Skrull znovu havaroval, Skrull havaroval. Na první místo se mezi tím dostal Frigo, který ho zatím odvážně si drží a uvidíme, jak odpoví Haki Junior. Tak jak to bude po této zatáčce? No, řekl bych, že ho trochu stáhl, ale nic moc. Nechme se překvapit po tomto jumpu, jak to bude. Haki Junior se rychle dotahuje a teď ji předbíhá. Předjíždí samozřejmě Friga. A už to asi Haki udrží, když Frigo se na něj nepříjemně doklepává. Ale Haki zkušeně si poradil a jede si pro 10 bodů, pro 6 si dojel Frigo, 4 tony a Skrull, bohužel znovu 3. Což pro něj není moc dobré, teď ho Haki znovu o nějaký ten bodík stáhnul, respektive o 6 bodů. Začína čtvrté kolo z piatich. Začiatok pokazil Tony, Frigo. Tony na poslednom mieste, Frigo doťahuje prvú dvojicu. Prvý je Heck Junior a Skrull doťahuje Juniora. Teraz bola veľmi ťažká zakrutá, v tej zakrute väčšinou hráči v rýchlosti nestíhajú rýchlo ubrziť alebo väčšinou pokazia. Ďalšia ťažká zakrutá, Skrull šuchol, stráca Juniora, Junior si v kľude môže ísť do cieľa. Tony posledný, Frigo dotiahol Skrulla, Skrull zatiaľ sa drží. Skrull sa mu stratil, Junior je prvý a došiel si pre 10 bodov. Druhý Skrull, tretí Frigo, štvrtý Tony. Tak. Prvý je Heck Junior s počtom bodov 65, druhý je Skrull 62, Frigo 46, Tony 27. Pojďme na další jízdu. Teď velice dobře Tony vyjel a je na výjezdu první a tuto příčku se zatím drží velice dobře. Za ním se to docela dost naskládalo, Frigo druhý, třetí Haki a čtvrtý Skrull. To se určitě ale ještě změní. Hlavně ty tři teď jedou vedle sebe, bok po boku Tony, Frigo. Kdo tam bude dřív? Frigo nakonec. Ale Haki už zase doklepnul Tonyho a... Skrull, viděli jste sami, narazil a ten už definitivně skončí čtvrtý. Haki Junior první, ale Frigo zle na něj dotírá. A teď ale bohužel narazil a toho využil Tony a dostává se na druhou příčku a to už si také udrží. První Haki, druhý Tony, třetí Frigo a čtvrtý znovu Skrull, který výrazně už ztrácí na Hakiho. V posledních třech raundech byl třikrát čtvrtý a to se určitě promítlo v bodové tabulce. Tak druhá mapa z troch je za nami. Hráči se připravují na další mapu. Jedna z nejtěžších map, kterou postavil Matrik. Jeden známý, nejznámější z České republiky. Hráči majú k dispozícii dva zahrievacie kola, kde si môžu precvičiť zase mapu. V tejto mape sú strašne zle zakrutí a je tu veľa stĺpov, ktorých hráči môžu
buď naraziť, alebo ich prejsť v dobrom čase a v dobrej rýchlosti bez narazenia. Hack Junior si zahrievací kolo dáva v pohode, je prvý. Takže s počtom bodov 75 je Hack Junior prvý zatiaľ, druhý je Skro 65, Frigo 50, Tony 33. Hráči, keď dosiahnu úroveň 120 bodov, prvý bude musieť potvrdiť víťazstvo, predtým sa stane ešte finalistom, ktorom potom musí potvrdiť víťazstvom a bude na prvej priečke. Potom ďalší hráči, ktorí sa ocitnú na druhej a na tretej, to isté. Druhé zahrievacie kolo. Prvá zakrutá si musia hráči nadbehnúť, aby mali dobrú rýchlosť. Do ďalšej zakruty, ktorá je veľmi ťažká. Väčšinou tam ubrzdujú pred stĺpmi. Ďalšia ťažká zatáčka. V tejto zatáčke musia mať dobrú rýchlosť, aby mohli spať Hravensteina. To znamená nadbehnúť si a z krajnice cesty chytiť šmík, aby ich to dobre hodilo do zakruty. Ďalšia ťažká pasáž. Teraz turbo a dostávajú sa do ďalšej ťažkej pasáže. Predposledný checkpoint. Predposledné checkpointy a hráči budú v cieli. Veľmi ťažké pasáže. Ako vidíte, Tony ukázal, že to je veľmi ťažká pasáž. A nezvládol tú zákrutu. Zahrievací kola sú za nami a začína sa prvý závod tretej mapy. Tak uvidíme, jak to bude po prvé zatáčce. Nejlépe, ono se to těžko říká, všichni čtyři vyjeli velice dobře a tak určíme pořadí až po této zatáčce. První Hacky Junior, ale Frigo těsně za ním, následuje Skro Tony. Uvidíme, jak se povede Hacky Junior Rammstein a ten se mu povede na rozdíl od Tonyho a Skroa, který dostali no slidy a tím se odsunuje na třetí a čtvrtou příčku, zatímco Hack Junior s přehledem si drží první místo a za ním je Frigo se značným odstupem a potom je následuje Tony a Skro. A Tony teď lehce byl dlouhý na brzdách, toho využil Skro a dostal se před něj, takže pořadí se mění, Skro třetí, Frigo druhý, Hacky první a uzavírá to všechno Tony. Hacky nakonec dojede první, druhý, Frigo třetí, Skro a Tony čtvrtý. Jsem zvědav na další round, jestli padnou nějaký lepší časy. Okolo 0,25. Máme tu tretie kolo z piatich. Frigo narazil v prvej zatáčke. Je na poslednej pozícii. Prvý je Tony, druhý Hacky Junior. Ťažká zakrúta, kde musia získať rýchlosť na Rammsteina. Juniorovi sa vydaril, Tony doťahuje. Skoro ho predbehol. Bude to súboj o prvú priečku alebo o druhú? Uvidíme. Tony doťahuje juniora, Frigo zatiaľ posledný, Skro je tretí. Junior ide v dobrej stope, má dobrú rýchlosť, Tony doťahuje. Tony narazil, Skro ho predbehol, Tony na treťom mieste, junior zatiaľ prvý. Ťažká pasáž a junior v pohode v cieľovej rovinke prvý.
druhý Skro, tretí Frigo a Tony dokonca posledný. Velice dobrý čas jel Hakuna 02:31, což na roundech je opravdu velice, velice dobrý čas. Když máme v povážení, že se jezdilo 03:4, tak to je o vteřinu lepší. Haki junior první na výjezdu, následuje Skro, který se možná před ní dostane. Tony poslední. Skro první, velice dobře to tam říznul a Frigo úplně vyletěl. A teď musí dohánět značnou ztrátu a troufám si říci, že už s tím nic neudělá, ale tady na čele se budou dít věci. Haki junior se snaží dohnat Skro a tak a teď mu to vyšlo i s přispěním Skro, který naboural. A odsunul se, troufám si říct, až na třetí pozici, ano. Tony druhý, Haki první. Tony lehce dlouhý na brzdách a Haki mu trošku opodjel. Skro třetí, ale znovu chybuje, ale Frigo je opravdu hodně daleko, aby tohoto zaváhání využil. A tak se můžeme podívat, jak to skončí v cílové rovince. Haki junior bude první, druhý Tony, třetí Skro a čtvrtý Frigo. Bodové rozestupy už jsou docela velké. Haki junior potvrzuje roli největšího favorita a zatím nedává příležitost se ukázat Skro, který zatím trošku za očekávání. V této mapě máte možnost vidět, jaká je ťažká, náročná na některé zákruty. Víte, tráva, na ty trávy si musí dobře najít stopu. Skro havaroval. Prvý Haki junior, druhý Tony, Frigo doťahuje Tonyho. Ďalšia ťažká zakrutá. Skro zatiaľ posledný. A Rammstein. Frigo išiel Valbangom. Frigo doťahol juniora. Frigo je zatiaľ prvý, junior druhý. Tony doťahuje. Skro zatiaľ doťahuje trojicu. Junior prvý, Frigo druhý, Frigo doťahuje, Frigo prvý, Tony druhý. Junior sa ocitol na tretej priečke. Junior útočí, dostáva sa tesne za Tonyho a Friga. Frigo prvý, druhý Tony, posledná zákrutá. Tony ho predbehol, Tony havaroval. Frigo prvý, druhý junior, tretí Skro a posledný Tony. Tak tady jsme viděli, jak je ošidná ta poslední zatáčka, kdy vlastně Haki předběhl Tonyho. Máme tady další round. Poslední round. A znovu Haki junior první, ale Tony se na něj značně rychle dotáhl. A nejrychlejší měl výjezd Tony, který se tam jak blesk ocitl. Ale Tony, Haki junior mu to vrací a uvidíme, jak to bude se slidem. Velice dobře oba dva. Troufám si říct, že Haki půjde před Tony, ano, je to tak. Jak, co se děje vzadějiš, tak Frigo třetí a Skro znovu čtvrtý. Haki junior první, ale Tony ho opravdu nahání, co to jde. Uvidíme, jak to bude po turbech. Ale, tam Tony hodně ztratila. Frigo jde před něj. Frigo je druhý, první Haki, třetí Tony a čtvrtý Skro, který už asi tuto ztrátu nedožene, ale tady se bojuje o první příčko. Frigo, zkusí to ještě? Zkusil to a to je opravdu na milimetr, nakonec to je Haki junior, který o jednu setinku poráží Friga a třetí dojíždí Tony, čtvrtý Skro, ale opravdu teď to byl souboj mezi Haki juniorem a Frigem, který opravdu ukázali, jak jsou silní. Třetí mapa je za nami, junior je už finalista, musí iba potvrdit vítězstvo a bude prvým v grand finále Landcraft. Druhý Skro, tretí Frigo a Tony posledný. Vracíme sa ku prvej mape. Hráči majú k dispozícii dva zahrievacie kola. V tejto mape musí junior potvrdiť
víťazstvo a bude výhercom grand finále. Možno, že Skro ešte dotiahne. Skro má 86 bodov, Frigo 79, Tony 52 a junior je finalista, už musí potvrdiť iba víťazstvo. Ako sme spomínali, v tejto mape sú zákruty, ktoré moc vynášajú hráčov a musia uberať plyn. Ale je to vynikajúca mapa, moc technická a dobre hrateľná. Videli ste teraz zákrutu, kde Skro trocha moc neuberal plyn a išiel naplno. Posledná zákruta, hráči sa musia nabiehať a Skro to prešiel s plným plynom. Pred nami je druhé zahrievacie kolo. Junior sa teraz musí psychicky pripraviť na to, aby potvrdil víťazstvo a stal sa víťazom. Prvá zatáčka. Stĺpy. Videli ste, že Skro si zle nadbehol. Veľmi ťažká zákruta, kde hráči musia získať dobrý smer a rýchlosť. Ďalšia zatáčka, kde si hráči musia nadbehnúť, aby dobre prešli zákrutu. Skro teraz vynikajúco prešiel zákrutu ukážkovo. Ďalšia zákruta, kde hráči musia ísť dobre tesne a mať dobrú rýchlosť, dobrý smer. A práve Tony chytil buk. Najčastejšie chyby hráčov. A najčastejšie asi im to spôsobí buk, chyba v hre alebo... Neveci. Druhé kolo je za nami. Hráči sa pripravujú na prvý závod. Junior, ak nepotvrdí víťazstvo, bude ešte bojovať až do vtedy, dokým nepotvrdí a nestane sa víťazom. Zatiaľ je finalista. Taká je to tady. První zatáčka nám sice nic nenapověděla, ale druhá určitě už ano, Frigo první, ale Tony a Haki ho rychle stíhají. Frigo trošku delší, ale Haki to nezvládl. Skro by tady měl zabrat, pokud chce ještě útočit na první příčku. A vidíte to sami, že zabírá Skro první, Tony teď jak střela tam vylítl, je druhý. Haki junior to všechno kontroluje z poslední příčky. Skro prvý, uvidíme, jak to bude po této zatáčce, ano, stále prvý, Tony druhý, je tam už začná ztráta, myslím si, že tohle by už by měl Skro si ponechat tento náskok a zvítězit v tomto raundě, ale znovu Tony chyba i Frigo a Haki se tak lacině dostává k druhému místu, bych řekl. Ano, je to tak, Haki nakonec druhý a tohle může Tonyho a Friga mrzet. Zbytečně ztratili body, Skro parádní jízdou zvítězil, ale Haki nepotvrdil a tak už se mu nepřičítají žádné body a naopak Skrovi se připočítá plných 10 bodů. Frigo a Haki junior na prvej pozici bojují, ťažké zákruta, vynikajúce prejdená. O tretiu priečku sa bijú Tony a Skro, ale práve ich predbehli. Frigo posledný, Skro tretí, Tony druhý, junior prvý. Ťažká zákruta, veľmi dobre prejedená. Tony dobieha juniora a stratil dobrú stopu. Junior prvý, Skro doťahuje, Tony dobieha Haki juniora. No kto bude prvý? Skro, Tony alebo junior? Skro narazil. Junior, Tony. Bojujú o prvú priečku. A Haki junior narazil. Tony prvý, 10 bodov bude mať.
Junior druhý, 6 bodov. Askro tretí, Junior opäť nepotvrdil víťazstvo. Žiadne body sa mu nepripočítavajú. No a tak ani na podruhé. Haki Junior zatím nepotvrdil. A tak je to zcela otevřené. Uvidíme, jak to bude v tomto roundě. Velice dobře si nadjel Haki a i Tony, ale Haki si nadjel o poznání lépe a teď to zúročuje v této zatáčce a teď možná si vybudoval rozhodující náskok, protože Tony je od něj docela daleko a Skro taktéž. Na posledním místě to zatím uzavírá Frigo, Haki Junior s přehledem první a nevypadá to nějak, že by připouštěl nějaký komplikace, jede si jasně pro vítězství. Ano. Je to tak, druhý Tony, třetí Skro a čtvrtý Frigo. Tady se můžeme podívat na už jistého vítěze. A je jim Haki Junior, který jako první dosáhl 120 bodů a potvrdil. Zatím druhý je Skro a třetí Frigo. Můžeme se těšit, jak to bude o zbylé dvě místa na bedně. O druhé a třetí místo bojují traja ešubáci, všetci z Česka, dobrí hráči. Prvý Frigo, druhý Skro. Skro predbehol Friga, Tony posledný, ale doťahuje Frigo, Skro prvý, vynikajúce prejde na zakrutá. Frigo so Skrom bojujú o prvú priečku, Frigo predbehol Skra, vynikajúco. Skro doťahuje, zase predbehol, vynikajúco. Môžeme vidieť dobrú hru s dobrými hráčmi. A vynikajúce si môžeme vychutnať ich dobrú jazdu. Skro prvý, Frigo spomalil. Skro si ide pre prvé miesto, pre 10 bodov. Frigo druhý, posledný Tony. Vynikajúci run. Tak Skro už se blíží k hranici 120 bodům. Teď musí vyhrát, aby mohl být finalista. Bude to mít ale nesmírně těžké, protože tomu určitě nebudou chtít jen tak dovolit Frigo a Tony. Uvidíme, jak to všechno bude. A teď si zle najel Tony a bohužel naboural. Frigo první, Skro druhý. Ale je to našlapané. Podívejte se, jak jedou bok po boku a teď do této zatáčky vyjíždí jako první Skro a taky velice dobře po vnitřku. Nakonec udolal Friga, aspoň na chvíli, ale ten se nevzdává, chce mu to okamžitě vrátit. Skro první a myslím si, že už to takhle zůstane. Poslední dvě zatáčky. Skro, Frigo a Tony, ale Frigo nepříjemně se dotahuje a předjíždí Skro a v poslední zatáčce, tak to je neuvěřitelné a tak Skro si ještě bude muset počkat určitě jedno kolo, než bude finalistou a to nahrává do karet Frigovi, který velice dobře přečetl poslední zatáčku a předjel. Vynikající se kolo. 5 kolo prešlo a začína ďalšia mapa. Hráči majú opäť v dispozícii 2 zahrievacie kola. Frigo úžasný, herný čas dal a skvele predbehol Skroa. Tak ako vieme, prvý je víťazom Haki Junior, druhý Skro s počtom bodom 119, druhý Frigo 106 a Tony 79.
Na tejto mape budú mať hráči ťažkú cestu k víťazstvu. Ako vidíme, táto mapa má ťažké zákruty, ale samozrejme je dosť technická. Takéto mapy sa väčšinou hrávajú na veľkých súťažách, ako sú SLO, VCG a VGT. Posledné zahrievacie kolo. Hráči sa už pomaly pripravujú. Ako sme spomínali, World Record tu má junior. A táto mapa sa stabilne hráva okolo 57 sekúnd a 50 stotín. Ako môžeme vidieť, stĺpy väčšinou hráčom vadia a dokážu tam pokaziť niektoré pasáže. Frigo výborne skočil. Výborne prejde na zákrutá. V tomto kole uvidíme, ako si Skrov poradí s Frigom a Stonym a dostane sa na post finalistu a potom bude mať za úlohu potvrdiť priečku a bude na druhom mieste. No ja myslím, že ne, že tady nejaká výjimka si udělá. No, no je prvý a druhý Skrov, tretí Frigo a tretí Tony. Môžeme počítať? No, ešte niečo potvrdí druhé a tretí Tony. Tak jsem zvědav, jestli Frigo nějak znepříjemní situaci Skrovovi. Zatím ale vypadá to, že by mohl, ale Skrov si nic nechává líbit a zkouší to. Frigo zatím lepší, Tony se na něj rychle dotahuje. No a teď Skrov znovu vnitřkem. A Skrov bourá, to je velice nepříjemné pro něj. Frigo první, Tony druhý. A Skrov se značnou ztrátou třetí. A zatím se pořadí nemění, závodníci najíždí do takové ty lehčí pasáže. Ale Tony tady nezvládl situaci a naboural Frigo, ale také. A bohužel, škoda, že toho nevyužil Skro. Frigo nakonec první, Tony druhý. A Skro to vše uzavírá na třetí pozici, ale má 119 bodů, což znamená, že už teď při dalších 4 body získal finalistu a bude to nesmírně zajímavé, protože třetí Frigo má 116 bodů a také by mohl promluvit ještě na druhé místo. Frigo první, velice dobře nadjezd. A co se děje za ním? Skro to kontroluje ze druhé příčky, Tony třetí, je to velice našlapané, odstupy jsou minimální. Frigo první, ale zatím teď suverénně. Teď o druhou příčku se právě bojuje mezi Skrovem a Tonym. Tony teď trošku, bych řekl, moc na vnitřek a to se mu nevyplatilo. První Frigo, druhý Skro. Ale Skro fantastickým manévrem se dostal pod Friga, ale ten mu to hned vrací a Skro znovu. Skro už může být na druhém místě a Skro to nejspíše zvládne. Skro končí na druhém místě, jeho největší úspěch zatím. Bohužel Frigo nezvládl tu poslední zatáčku a tak daroval druhé místo Skrovi. Frigo je finalista a teď už to může jenom ovlivnit Tony, který ho může dotáhnout. Je tu štvrté kolo. Frigo dostal mierny buk, ale dobieha Donyho. Tony prvý zatiaľ. Frigo dobieha.
Tony a Frigo. Frigo nabúral. Tony je prvý a Frigo to istí zozadu. Tony si môže v pohode dojsť pre prvé miesto. 10 bodov bude mať. Tak 99 bodov. Frigo musí potvrdiť, aby bol víťazom. Bude mať tretie miesto, ak dojde a potvrdí ho. Junior musí teraz asi si vychutnávať prvé miesto. Je to vynikajúci hráč, ale z tejto štvorice sú všetci štyria dobrí. A Tony prvý a druhý Frigo. Frigo si musí pohnúť, aby potvrdil víťazstvo. Teď už je jenom možná poslední rok. Tak Tony Frigo. Uvidíme, kdo z koho. Zatím Frigo vede, ale Tony se na něj rychle doklapává. No ale... Frigo má lehčí náskok. To by mohlo hrát roli na konci mapy. Teď důležitý tento skok a ten zvládli oba dva stejně. Teď nájezd do této paraboliky a tam dělá chybu Frigo. A Tony se dostává na první místo. Tak to ještě bude velice zajímavé. Tony se dostává na první místo a myslím si, že už to udrží. Ten náskok je znatelný. Frigo hodně ztratil rychlost a Tony si to udrží a protáhne tuhle sérii. Tony si dojíždí pro dalších 10 bodů. Bude mít 109 bodů a Frigo stále musí čekat. Tak a musíme ukončiť tento porad a prinesieme sa k hre World of Warcraft Dota. A pozrieme si ešte posledné kolo. Frigo prvý, druhý Tony. Frigo má perfektný nadskok, ale Tony doťahuje. Vynikajúco. Frigo. Prvý Tony doťahuje. Frigo trošku zle si nadbehol. Frigo zatiaľ prvý. Krásna zakrutá. Tony nestačí na Friga. Tony nabúral. A tak Frigo dochádza a potvrdzuje víťazstvo aj na tretej priečke. Vynikajúco. A Frigo sklízí zasloužené ovoce. My se vám tedy tímto loučíme z Trackmania a předáváme slovo Dotě.